Milí divadelní přátelé, dneska vás vítám z galerie Václava Havla, což, jak jsme anoncovali už dopředu, je poněkud výjimečná věc, protože dneska máme výjimečné hosty. Vítám vás u 61. dílu Antré, které pro vás připravuje Volné sdružení východočeských divadelníků ve spolupráci s Centrem uměleckých aktivit Hradec Králové. Odsud z galerie Václava Havla, které jsme vděčili za azyl celý loňský rok, a zatím přechodně jsme se přesunuli jinam, teda do centra, ale dnešek, jelikož jsme dokázali před kamery dostat dva, respektive tři zcela výjimečné hosty, tak jsme v tom domáckém prostředí Galerie Václava Havla. Těmi dnešními hosty jsou pan ředitel Ladislav Zeman, ředitel Klecperova divadla, Vladimír Morávek, režisér, a zároveň galerista, teda provozovatel, kurátor a ten, kdo rozhoduje o tom, co tu vlastně bude, nejenom na stěnách, ale i tady u těch stolků, Tomáš Zeman. Pánové, hezký večer. Máme čím? Máme čím. Vítej u nás, Pepo, vítej u nás. Já se tu připadám vlastně už téměř jako doma. Ano, ať je galerie Václava Havla. Ať je Vladimír Morávek, no. A Ladislav Zeman. Ať je Ladislav Zeman, jo, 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 jo. Tak, ještě abych to uvedl zcela a úplně, jelikož Antré získalo dvě záštity, tak bych rád poděkoval z tohoto místa oběma hejtmanům, kteří poskytli záštitu našemu streamu, a to tedy hejtmanovi Královéhradeckého kraje Martinu Červíčkovi a zároveň hejtmanu Pardubického kraje Martinu Netolickému. Děkujeme. A teďka už k našim hostům. Toto je neformální povídání o divadle, především amatérském, ale my jsme vždycky chtěli, aby k nám, do galerie Václava Havla, vlastně k vám, pánové, aby zavítali i profíci. A tak jsem moc rád, že se dneska setkáváme v téhleté skvadře, v tomhletom složení, protože jsme v Hradci Králové, a Klecperovo divadlo od revoluce je jedním z těch domů, které udávají tempo, které udávají vlastně to, co se, a Brno teda samozřejmě, teďka abych se nenaběhl s hostem, že, druhým. Brno miluje Hradec Králové. Hradec Králové bez pochyby miluje Brno. Čili jsem rád, že jsme to dokázali takhle zrealizovat, a tak se hnedka zeptám, co vás a vlastně všechny tři přivedlo k divadlu? Já to možná ještě uvedu, protože mě fascinovalo, když začnu u vás, pane režisére, že ta cesta byla pro mě, já jak jsem jako celý život se orientoval na literaturu, tak jsem třeba v olympiádách z fyziky nebo z chemie úplně nebyl úspěšný. Ale dočetl jsem se, že vy jste se zúčastňoval všech možných olympiád matematických, fyzikálních, chemických s postupem do krajských kol, kde jste i vítězil. To bylo teda na gymnáziu, předpokládám, kde jste ovšem ve třetím ročníku založil divadelní spolek. Pokud teda nelžou ty prameny, které jsem získal. Tak co vás přes tu matiku a fyziku dovedlo k tomu divadlu na střední škole? Tak já jsem hlišejníky zkoumal a různě jsem ty barvy, ty kutiny zabarvoval a bylo to pěkně, bylo to nuda. A pak jako miloval jsem Měrkovou a miloval jsem Raškovou a oni to nevěděli a já jsem to chtěl nějak, to jsem se jich umět tak jako dotýkat. A tak jsem řekl, že budeme mít divadelní kroužek a oni řekli ano. A to byly spolužačky nebo kantorky? Nebo spolužačky. I kantorka, to byla Marie, říkala, to je dobrý nápad, Majakovský dnes. A já jsem řekl, Majakovský dnes. Takže vás k divadlu přivedly ženy? Touha potom nebejt sám, touha potom milovat, a potom ohromovat vysloveným slovem a ty ženy pak, oni tak rychle, než muži pláčou. Hezké. Pane ředitel, jak jsem se tady dočetl,
tak měl taky tu cestu k divadlu, no možná přímočařejší. Slyšel jsem o tom, že jste se dokonce hlásil na Umprum, abyste se dostal nějakým způsobem ke kunštu, řekněme. Vás fascinovala architektura, pokud se nemýlím. No tak já jsem měl tátu, který byl architektem, ale zároveň dělal amatérské divadlo jako kluk vlastně. A já jsem za ním chodil do práce a vždycky jsme si o tom jako povídali, že jo. No a jednou tam tak konce přišel i nějaký československý rozhlas, tenkrát ještě Hradec Králové, a chtěli na mě, abych jim něco k tomu divadlu řekl jako kluk, jo. No tak jsem jim vyprávěl o tom, jak jsme dělali pohádku o Palečkovi a tu pohádku, že s náma natočil československý rozhlas Hradec Králové. A jelo to po celém městě z těch amplionů. My jsme šli s mámou zrovna po chodníku a najednou slyšíme pohádku. No, tak jsme tam stáli a celý jsme to poslouchali. No a máma byla strašně pyšná a druhý den měla v práci aspoň o čem vyprávět. No. No a přesto ale architekturu vás to vedlo, pokud jsem správně nastudoval, konec konců i vaši knihu rozhovoru, ke scénografii. Ano. Z čehož jsem stále v tom vizuálním, tak je jenom krůček, řekněme, k marketingu, nebo k tomu, jak vizualizovat něco tak éterického, jako je divadlo, když teda nechci použít notabene tak primitivně fotografii. Čili ta spojitost vedla od Palečka k marketingu Klitzperova divadla, v té době divadla Vítězného února. Teda, ano, to já ještě opravdu pamatuju. Často jsme tam chodili ze školou a já jsem se tak opíral jako kluk v barák a přišel za mnou pan učitel a říkal, hochu, moc se o to neopírej, nebo se to zřítí. No nicméně jste se scenografem nestal. Čím to bylo? No, tak já jsem to divadlo měl rád, říkám už od dětství, no tak prostě jsem se snažil pro to něco dělat, jenomže tenkrát ještě nebyla divadelní fakulta, byla jenom filmová a televizní FAMU. No tak jsem vystudoval FAMU a když jsem to FAMU dokončil, tak teprve otevřeli DAMU. No tak jsem zase ještě vystudoval jednu vysokou školu DAMU, abych měl aspoň ty papíry. Ještě je mám někde skovaný. No a potom už jsem prostě jako s kamarádama, s kterýma jsem se znal, který ještě v divadle pracují některý, jsme se začali bavit, co s tím budeme dělat, s tím marazmem šíleným, jo. No a plánů jsme měli spousta a nakonec se skoro většina podařila uskutečnit. No. Když se tomu vrátím, a to je možná otázka pro vás oba, protože pro vás oba to byla bez pochyby výzva vzít divadlo Vítězného února, vy už tedy Klitzperovo divadlo, ale s tím, jakou historii ten dům v těch letech normalizačních, řekněme, měl, tak když jste přebíral vy post ředitele, tak jaké byly záměry? Co byl ten impuls změnit tu pověst tohoto rudého domu? No tak já jsem se tenkrát kamarádil s architektem Alexandrem Půrem. To byl muž, Alexander Půr, pozor. Alexander má tady sochu. Který už samozřejmě nežije, ale spolu jsme malovali takovýhleho podobného stolu, co by se s tím divadlem dalo dělat. Dokonce i v Hradci byly hlasy, že stačí jedno divadlo, a to v Pardubicích. Na co takovým malý oblasti, aby byly dvě divadla, že jo? Kdo to řekl, byl Trouba, tak. Ale říkalo se to často. Tady stačí stadiona, zájezdový divadlo. Takže to nás samozřejmě vyburcovalo k tomu, že jsme začali na tom velmi, velmi pracovat a měli jsme to teoreticky namalované, všechny výkresy existovaly, díky tomu právě Sašovi Půrovi
a tak dále jsme všechno měli, že když přišla řeč, co teda si vlastně představujeme, tak jsme položili ty výkresy takhle na stůl a tam bylo úplně do všechno, do detailu udělaný, jo. No a postupně prostě se pracovalo na tom, aby ty rekonstrukce probíhaly a lidi nám říkali, nesmíte ty práce ani na chvíli zastavit, protože i v Hradci jsou hlasy, že stačí jedno divadlo v tom lokaji a to v Pardubicích. Zdědili jste spoustu budov. Tady ty jsi potřeboval vychovat to centrum přímo v divadle. Divadlo měli své budovy mimo centrum. Kde byly staré kulisy a otec měl zájem vybudovat to všechno v samotném centru, v srdci Hradce Králové. Postarat se o ty budovy, které v podstatě sousedí, to znamená Dlouhá ulice a tady Mícká, Studio Beseda a Velká scéna. A povedlo se. Jak byste věděli, Klitvinovo divadlo momentálně obývá 10 objektů, které byly, řekněme, po revoluci zanedbané, řekněme to kulantně nebo eufemisticky. Konec konců sama hlavní budova byla v tak dezolátním stavu, všecko že... Všechno to bylo úplně na mraky. To se podařilo během 14 let, protože pokud se nepletu, tak poslední velká rekonstrukce byla přestavba nebo dostavba rekonstrukce foaje na hlavní scéně v roce 2013, pokud se nepletu, čili během vlastně rekordní doby se Klitvinovo divadlo nejenže vstalo z popela, ale proměnilo v jaksi velmi, velmi krásný prostor, signifikantní i tím, jak vlastně vypadá, jaké barvy používá, včetně techniky, která též byla ve stavu, v jakém byla. A v podstatě nezměněné to divadlo funguje do dnešních dnů. Když jsme začínali, tak to bylo 160 lidí. A oni říkali, co s tím chceš dělat, ty lidi berou tak strašně málo peněz. Já jsem říkal, no snížíme to na 100. A ty peníze, které ušetříme, rozdělíme lidem, že jo? A když jsme potom začali být dobrý, tak dokonce jsme v magistrátu říkali, do ničeho nám nemluvte, dávejte nám pořád stejně a nechte nás dělat. No a my jsme to skutečně tak prostě tenkrát odsouhlasili, že takový prostě to bylo, no. Akorát Ladík říká, my jsme udělali, ale pravda je, Ladík Zeman řekl, Ladík Zeman udělal. To byla jeho vize, jeho odhodlání, být odpovědný za své rozhodnutí. No nicméně vy jste do toho běhu, vlastně krátce po revoluci v roce 95, pokud se nemýlím, nastoupil jako umělecký šéf a vy dva jste, pánové, společně, jeden manažersky a s tou velkou vizí z toho, co chci z toho domu udělat, aby umělecky vybudovali to, co Klitvinovo divadlo je. To bylo skoro 11 let spolu, no jsme to dělali. Ale já jsem byl vždycky ve vztahu jako k svému tatínkovi, to znamená, já jsem měl vždycky sny, vždycky jsem měl nějakou touhu, nějaký porno stáhnutý. A tatínek řekl ano, a tatínek řekl ne. A já jsem vždycky řekl, rozumím tatínku, přijímám tvé rozhodnutí. A sice byly takové situace, kdy jsme úplně zoufali, byli jsme obě dva hrozně smutný, jako plakali jsme, jako říkali, zdali pak můžeme toto, nebo zdali pak nemůžeme. Ale já jsem vždy, a to bylo moje nejstatečnější rozhodnutí, věřil úsudku, statečnosti a prozíravosti tohoto muže, jak se tak synové musí rozhodnout, přijmout své rozhodnutí svých otců. A samozřejmě je taky důležité se pak někdy vzepřít, ale to už je jenom jako epizoda ve vztahu ke svému. A takže myslím, že ten klíčový muž vize byl vždycky Ladík a to, co bylo jeho rozhodnutí, bylo nechtě Klitvinovo divadlo, nikoliv něco podobného, co už je stejný stojí v Pardubicích, ale ať je to číslo 2, ale uprostřed Evropy stojí dům, je krásný a jde z něho světlo. To byla Ladíkova vize. Ono kolem toho bylo spousta humorných situací, protože Vladimír byl nejednou na nervy z toho, jak ty, oni tam pořád ťukali těma kladíky a tak dále, že
přerušil zkoušku, vylíz za těma řemeslníkama, každý mu dal 100, říkal, běžte na guláš a přijďte až ve 2. Jo, že to tak bylo nějak. A pak přišli pro další 100 ještě, že jo? Ale proč? Protože Tomicová v tu chvíli, ona zase byla loutkoherečka. A ona se rozhodla, že v ní je, jako co je, když bude někdo za 50 let říkat, co to bylo, moderní činoherní divadlo v roce 2000, teď už nevím, kolik to bylo, 2004 nebo kolik to bylo, 2007, už nevím. A co to bylo? Jak Pavel Tomicová uměla říct slovo miluji tě. A ona se chvíli říkala, byla tlustá, byla už škaredá a říkala, miluji tě. A úplně běžel po zadech maráz a člověk si říkal, ježišmarja. A on do toho ty řemeslníci, tak já jsem musel přijít o svou výplatu, protože Pavel Tomicová ukazovala českým herečkám, jak se ještě dá znovu říct slovo miluji tě. A ona to dokázala a ty 100 toho odstál. Ale on mi to odpustil, protože taky správně by někde mohl někdo jak říct, že jsem zastavil rekonstrukci Klicperova. Zastavil, ale protože Pavel Tomicová se definovala jako klíčová herečka kulturního prostředí Čech. Tak to bylo. Krásný. Kde jste se vy dva potkali? To bylo taky krásné, to bylo jeho rozhodnutí. Mě zase, jak jsem takový divný, tak já jsem na provázku Petr Šerhofer, on to vlastně hrozně nesně. Já zase, když mluvím, tak dám takhle rukama, to znamená, o to trochu sralo Petra Šerhofera, jednoho z největších českých režisérů Petra Šerhofera, zemřel pak následkem bolesti v svém srdci. Tak on si mě vybral na škole už, abych tam režíroval. Pak se mu zdálo, že se trochu roztahuju. Pak mě hnal svinským krokem. Já jsem byl hrozně zoufalý sám ve svým podnájmu v Brně a věděl jsem, že mám talent, že mám vizi, že mám statečnost a že jsem bez ubytování. A tenkrát Ladík se to dozvěděl a poslal do Brna, jel tenkrát Zorka Vondráčková a Ladislava Svoboda do Brna po věření Ladislavem Zemanem, aby mi řekli, jestli bych nechtěl v Hradci režírovat. A všichni slyšeli o tom divným Uchylovi tam někde vpravo. Ale jediný Ladík říkal, tento divný Uchyl tam někde vpravo mě, a teď nevím, co viděl, co slyšel, mě přesvědčuje svým kategorickým trvaním na krásy, i když to bolí, tak já chci, ať tam se po Tarantovi a tak dále, všechno bylo trochu těžký, tak já věřím téhle jeho schopnosti trvat na krásy. Že on pověřil ty své hrozně drahé lidi, aby mě ukecel, aby do toho Hradce šel. A já jsem se zase styděl, já jsem byl z divadla, husel na provázku Brno, říkal, Hradec to má blbou pověst. Ale oni přijeli, byli laskaví a dotýkali se. A Zorka se mě bála. Hrozně se mě bála a já je mám moc rád. Tak mě ukecela. A tak jsem tu byl a byl jsem tu šťastný. A začal zázrak. Buldočinou. Ano, buldočinou. Zaplať pán Bůh za to. Pane řediteli, z vašeho pohledu, jak to bylo? Jak jste se rozhodl pro Vladimíra Morávka? Tak já jsem jezdil hodně do Brna, protože můj táta tam jako pracoval v Želešicích v Brně v zahradních kolkách. A já jsem byl v Brně, tak jsem prostě chodil do různých divadel, i do Husy na provázku samozřejmě, že jo. Tak jsem si to tak omrkával, dělal jsem si nějaké poznámky a prostě pak jsem se k tomu doma vrátil, no a myslím, že jsem ti jednou zavolal, že jo, nějak. Jo, my jsme mluvili spolu po telefonu a pak přijel. A byl to asi, halo, dobrý den, co děláte? A já jsem si říkal, kdo to volá? A měl takový klidný, mě umřel tatín, když jsem byl malinký, jsem měl ty. Tak najednou nějaký klidný muž vedle mě říkal, ano, ne, vidím, věřím, nepřipouštím. A to bylo tak hrozně krásné. To byly takové krásné situace, že když jsem těm kolegům, ať už Vladimírovi nebo i dalším, Gurovi Ouzadovi, ukazoval Hradec Králové a vedl jsem je tenkrát přes ten žárovkovej most, kde byly ty oblouky s těma barevnýma žárovkama, tak mě prostě tenkrát Jura Ouzada vzal za ruku. Nebo tě láska dlela v Hradci Králové? Nebo přátelství,
neboť statečnost, neboť odvaha, nedělat si alibi. Trošku problém dneska ve vší úctě k Lucperova divadlo. Pořád si někdo někde dělá nějaký alibi. No nic. To si asi děláme tak obecně. Možná nedělejte to, bude líp. Dobře, bude hůř, ale bude líp. Tak teďka nemyslím, jako, že bychom jako, si to jako říkali kvůli Lucperovu divadlu, ale každý z nás si někdy dělá trošku alibi. Já právě říkám o vašem životě. Nedělejte alibi. Dobře. Pojďme dneska zavolat paní, jak nevím, jak se jmenuje. Pojďme ji zavolat. To je jedna taková paní ze správní rady, co se jí zavoláme a řekneme jí, máš krásný oči. A bude to pravda třeba. Tak. Vy jste řekl, pane řediteli, jediné divadlo je pro mě to Lucperovo. A vy jste ale hrdý patriot a Hradečák. Jak bylo těžké zlomit Moraváka z Moravského Krumlova? Z Moravského Krumlova, tak aby jako začalo fungovat na... Nebo takhle, byl tam nějaký limit, na jak dlouho Vladimír Morávek přijde do Hradce, nebo to bylo rozhodnutím, pojďme jako vytvořit Lucperovo divadlo a uvidíme, jak dlouho nám to vydrží na věčné časy, a to ne, to jsem nechtěl říct takhle, na dlouho. Hele, tam je hlavně jiná věc, kterou možná teďka už to není pravda, ale on, abyste věděli, on byl v jednu chvíli nejdůležitější muž českého divadla. Řekněme, vždycky každý je chvilku nejdůležitější. Takže oni po něm chtěli, aby byl ředitel Národního divadla, aby Slováci strašně to užili. A ministr kultury. Vladimír. Chtěli po něm, chtěli oni prostě on byl totiž, co měl schopnost? Měl schopnost vize, měl statečnost a měl schopnost formulovat. A oni prostě všichni říkali, všechny ty státní opery, jak tam, všechny ty Národní divadla, všechny ty divadla na Vinohradech, všichni říkali, všechno to Slovenské národné divadlo, všechno to divadlo na provázku Brno, všichni říkali, prosím, pane Ladislave, mohli bychom se sejít, máme takovou vizi. A Vladík říkal, nevím, o co vám jde, ale já teď nemám čas. Já jsem se rozhodl Lucperovo divadlo Hradec Králové opravit, natřít, navonět. A oni říkali, no ale to je, tam jsou větší platy. A on říkal, navonět. A to je právě ten frajer. A takže to se zase vrátím zpátky k tomu, co jste říkal. To znamená, šli jsme a se to vlastně stalo tak samo o sebe. To se stalo právě zase tím, že jak já ten základní, co jsem se naučil na provázku, kde jsem byl napřed, nepravidelnost, tedy nic není pravidlo. Tak já první, co jsem udělal v Hradci Králové, jsem se zamiloval do toho Micový. To byla nádherná. A ona jako, a všichni říkali, to je kroftová. Já jsem říkal, no dobře, ale mohla by. A ona, to bylo divný. A řekla, vy jste kdo? A já jsem říkal, můžu vám zaspívat? A pak jsme si furt pouštěli Bulisy. My jsme začali od večírku, že furt někde zpíval Bulis. A ona někdy plakala a se mi políbil. A takže za to vlastně může trochu Zeman, trochu Domicová. A pak jsem řekl, pojď do Krac, pojď zpravovat divadlo. A Krofta, on ji miloval, on ji tak miloval. Tak říkal, tak chceš to? To mi říkal Pavel, takže já jsem kdo nebyl. Fakt to chceš, jo? A on řekl, mohl bych. A on řekl, mně se to nezdá být dobrý. Ona řekla, já bych to zkusila. A on řekl, Josef Krofta. Ano. To to bylo. No krásný. Vy mluvíte o tom, že jste začínal. Já teda jsem zmínil ten třetí ročník gymnázia. Ano, to už jsem zmínil. Teď jsme skočili k té Huse na provázku. Ale někde mezi tím ještě musí být tábor. Je to tak? Jako vojna. Fuj, to bylo hnusný. Já, ano. Nicméně, tam bylo též divadlo. To bylo. To je vlastně výhoda. Já už jsem se hrozně bojím. Mám problém, tak mi umřel tatínek, tak mám problém s autoritou. Takže já jsem vždycky věděl, že až budu na vojně, tak mě tam jako buď budou zavírat. A my jsme měli, já jsem byl ve třetím a čtvrtém ročníku, to si už neumíte představit vy, ale to bylo prostě každý úterý se nechodilo na vysokou školu, abyste přemýšleli o smyslu existence a chodili jste stát rovně. Jako. A musel za nějaký pičus, byl to hrozný pičus, říkal. A teďka ti vám říkal, jako nemáš rovně hlavu. Jako, že, říkal, jako, co si myslíš? Nemysli si to. A pak říkal taky, počkej. A tak člověk tam musel stát a zachovat důstojnost. Nebo to byla právě ta normalizace, nebo si nemusel dělat, vy jste chytrý, ježiš, jste chytrý. A musel vás lhát, musel si jako, takže já jsem na tu vojnu takhle chodil a hrozně jsem se bál.
A to bylo zase základní okolnost toho, že v úterý, kromě toho, že jste chodili na tu vojnu, tak to tam se stávalo v 5.30, normálně se stávali v 8, ale prostě na vojnu se muselo stát v 5, abyste v 5.30 stáli někde na nějakým kopci na Kraví hoře a tam se tam musel nějakého piču se nechat říkat jako lež. A musel jste říkat ano lež, ano lež, ano lež, výborná lež. A, jako, a to úplně kroutilo. A teďka jsem si říkal, že a jedno to bude celý rok. No, to bylo to, protože jak jsme byli tím vysoké vojsko, jenomže já jsem to zase, já jsem měl štěstí, jsem měl obrovský štěstí, protože já jsem skončil vysokou školu v roce 89. Takže a měl jsem nastoupit správně na vojnu, nebo nastoupil jsem 1. ledna roku 90. Takže ale 89 a teďka já jsem byl přijatý jako člen vojenského uměleckého souboru Tábor. Což jako zase jsou ještě vojenský umělecký soubor Praha, já jsem byl Tábor. Ale i tak se říkalo, no není to žádná slova, no tak ale jakž tak, že jo. Ale jenomže, oni zase věděli, a taky je pravda. A to právě se trochu bojím, že jak jsou ty Pardubice a Hradec, ale dřív nebo později v dějinách Evropy nebo tohoto kraje jedno to divadlo zruší, to je skoro jistý. A Kakerý. A to právě bylo zase o tom VUT soubor, to už neexistuje, to zrušili. Nebo než pak zrušili všecko, jo. Ale, takže oni se vždycky jako báli. A do toho já jsem, takže jak se báli, a teďka byl rok 89, září a říjen a pak, ne, hovno, leden nebo únor roku 90, tak to bylo právě po tom listopadu 89, já jsem na provázku, to znal uprostřed, mě tam vždycky, já jsem první, co jsem na provázku, přijel Václav Havel a řekl, kde je tady ulice, a teďka, byl strašně Rostomil takový malinký, byl takový hrozně malinký, já jsem tam byl dva dny v angažmá, a on říkal, potřeboval bych, abyste mě, příteli, dovezl k patrou osazlému, je to ulice Dolostřelská 14. Já jsem říkal, jasně, Dolostřelská 14, zase jsem, byl, trochu jsem se obával, protože jsem říkal, jeď na charta. Ale říkal, ale byl mi sympatický, byl malej, jo. A tak já jsem říkal, Dolostřelská 14, a zase byl jsem dva dny v angažmá, takže jsem jako říkal, jasně to vím, a já jsem strašně popletený, jako obecně, já se vyznám ve snech a v realitě nedost, to vím. A teď jsem, ale já taky nemám řidičák, takže on řídil, a já jsem si odvedl něho a říkal jsem teďka doprava, teďka doleva, teďka rovně, tak jsme jeli, tam byl zákaz odbočení, jsem říkal ještě rovně. A teď jsme jenom byli v Líšni, což znamená asi 15 km za Brnem, jsem říkal, aha, nic, nevadí, to je dobře, to jedeme správně, ale musíme jako odbočit teďka, teďka jsem tam viděl takovou šipku, tam bylo napsáno. Co já vím, Žabovřesky, jsem říkal, a to už jsem lhal, Žabovřesky, to je Žabovřesky, jo. Takže my jsme s Václavem, druhý den mého angažmá, asi projeli dvě a půl hodiny, jako hledali Petra Osezlého, přičemž já jsem neuměl přiznat, že ne, mě se plete taky pravá a levá, takže já vždycky říkám doleva a myslím doprava. A on mě věřil, a tak jsme to jako jeli, načež jsme jako dojeli po těch asi dvě a půl hodinách. A ono to bylo ve skutečnosti je to od provázku, od starého provázku asi 300 metrů, jo. Ale my jsme jako prokroužili Jomoravský kraj. A pak jsme tam jako vystoupili a to bylo zase krásné. To je právě to, co měl Hladík. A on řekl, příteli, aby jsme si právě, že abych ho trochu zabavil, tak já jsem takovou se ptal, co čtete. A já jsem tak jako vyprávěl jsem o svém názoru o Markézovi a tak. A on říkal, to je zajímavý postřeh. On mě měl rád a já jsem miloval jeho. A já jsem se tam přebál, pak jsem začal milovat, protože on se hrozně hezky ptal na můj názor na Marquez. A tak jsme tam pak dojeli a pak on se nezlobil, on mě pochválil a řekl děkuji, bylo to hezké. A chcete, až půjdu zpátky, chcete hodit zpátky na provázek, já tu cestu už vím. A já jsem řekl, ne, já to dojdu pěšky. A to bylo jako hrozně krásný v tom, jak, co? Jak on uměl hezky důvěřovat a vidět. A co on viděl? On viděl popleteného, podivného, vyděšeného intelektuála. A to byl zase září roku 89, který říká, chci dojet k osazlým. A neví, jak se to dělá. Kecá říká, že ví, jak se to dělá. A dojeli jsme. No, trochu to dlouho trvalo a on se tomu usmál a možná o tom napsal nějakou scénu v nějaké své hře. Jinak nezlobil se. Odpouštěl, chválil. To je téma, které též spojuje, nejenom s galerií Václava Havla, ve které právě sedíme, kdy sledujete 61. stream Antre, který není vlastně dneska streamem, ale nahrávkou rozhovoru s dvěma významnými jaksi divadelníky a jedním významným galeristou v Hradci Králové.
Ale já se přesto musím, pánové, já se moc omlouvám, ale musím se trošku vrátit k tomu táboru, protože když jsme už několikrát zmínili Pavlu Tomicovou, tak pokud zlé jazyky nelžou, tak v táboře jste se potkal s někým dalším, kdo v Hradci Králové potom dlouho působil a stal se partnerem Pavly Tomicové, teda pokud se... Ondráškem. S Ondráškem. Ondra Malý. Jsem prásknul já, promiň. To trochu kecáš, on VUT nebyl, my jsme jenom kamarádili, takže on tam domů asi párkrát přijel, ale jakoby, co se týká jeho vojenské činnosti, tak vlastně... Byl na vojně, ale zase, to jsem vlastně nedořekl. Byl taky dělostřelec jako ty, ne? My jsme byli, jak jsme byli od únor březen roku 89, tak oni jak se všichni báli, jak nám cokoliv dovolovali. Takže já jsem vždycky to tam oznámil a oni věděli, že nějak souvisím s Havelem a nějak souvisím, tak jsem řekl, příští týden tady přijede autobus, bude to jako 30 umělců z Brna a my tady na zkušebně budeme si číst z Verléna. A oni normálně každý šéf vojenského ústavu řekl ne. Ale oni, protože věděli, že nějak souvisím s příští budoucností České republiky, jak řekli, chcete to vytopený? A já jsem řekl, ano. Takže ono úplně konkrétně, a i se svou ženou, já jsem na vojně přišel, já jsem jí připravil o panenství na vojenském uměleckém souboru, kde jsme tam měli ten svůj pokoj a my jsme se tam milovali a on si to netrouf zaklepat. Protože byl únor roku 90 a já a my jsme, takže já jsem třeba odmítal v tom podivném roce, jsem odmítal nosit, protože byla blbá uniformu a chodil jsem, měl jsem takový jako dlouhý baloňák, se jsem bál. Tak jsem chodil baloňákem, ať jsem tak přišel a řekl jsem, to je, teďka tam bylo se mnou těch sedm nějakých, oni byli mladí, to bylo tenkrát nedětské studie, dělalo se na provázku, že to byly takový 18-letí výhodce, jsem říkal, ti jdou se mnou a oni udělali. A nechali mě projít, což už nikdy v dějinách vojenské činnosti nebylo možné a je správné, že to zrušili potom, jo. Ale současně to byl ta zvláštní doba, kdy to šlo. Prohlásit, že usilujeme o báseň, usilujeme o... My jsme říkali, oni tam byli, protože jsme se cvičovali nějakou scénu do nějakého rozrazilu, který na téma, vedlo se na provázku, rozrazil, nevím teď, o co šlo, o svědomí, tak prostě my to tady se cvičíme o svědomí a ti vojáci udělali svědomí, jasný. Už pak nikdy v dějinách vojenské činnosti v Čechách neudělali. Já jen doplním to, že Vladimír Mrávek je sečtělý. Zas budu citovat z jeho životopisu. Ve třetím ročníku gymnázia založil ve škole divadelní kroužek a podal si přihlášku na JAMU, kam byl přijat hlavně díky své sečtělosti. Tak. Pravý životopis. Ne? To je pravda. Pokud jsem četl, to je správné a to můj syn už nečte. To je divný, že to je taková, ale zase je takový vášnivý, co ani se to jmenuje, prostě furt tam brouzdá po těch virtuálních realitách, ale to má furt na počítači, něco někde hledá. A já jsem neměl co dělat, neměl jsem koho milovat, tak jsem furt čet. Tak já jsem měl takový pak tempo, že jsem každý den přečetl jednu knihu a ono zase, když to máte 365 knih za rok, tak už to máš pak tisíce knih za několik, za během dospívání, tak jsem furt četl. A jak už nebylo pak ty dětské knihy, těch je řekněme 150, tak už jsem pak přešel děti. Takže ta zvláštnost byla, že jsem ve svých 11, 12, 13 let četl Dostojevského a Markéze, protože nic jiného už ty knihovně nebylo, všechno ostatní jsem už četl. Jako. Bylo dáno také tím, že vaše maminka pracovala v knihovně. Jen aby to zaznělo tady, že ta cesta vlastně byla přímočařejší. Zmínili jsme Václava Havla. Pánové, Václav Havel, i on stojí nejenom za tímto prostorem, odkud vysíláme a kde, a to musím říct, aby se pan galerista nezlobil. 19. února, tedy za tři dny, bude v galerii Václava Havla nová vernisáž. To, co vidíte tady za námi, pokud je vidět i ten velký obraz, to je Lukáš Kudrna, to je výstava, která právě končí. Ale 19. února začne nová výstava, a to Adély Gottwaldové, jejíž jedno z pláten vidíte zde. Tak tolik pozvánka. Můj názor, je to výborné plátno. Tak. Přetlumočím. Václav Havel. Takže jsme v roce 95 a jedeme dál. Jednak Klecpilovo divadlo se zvedá z popela a v roce 95, pokud se nepletu, taky začíná, krom vaší éry uměleckého šéfa, se objevuje taky festival. A Václav Havel se začíná objevovat relativně často. Tak pánové, jak se vám to podařilo? No, tak já začnu trošku oklikou. Ano. Já jsem byl na takové stáži někde v Bruselu a když jsem tu stáž skončil, tak jsem jel do republiky a když jsem přejel hranice, tak jsem najednou mě napadlo odbočit doleva
A jel jsem za Václavem Havlem sám přímo rovnou na chalupu jeho. Na Hrádeček. Na Hrádeček. A tam za Hrádečku a tam jsem mu to všechno vyprávěl. On na mě koukal, jak kdyby spadl Marťan tam někde. A já jsem mu vyprávěl, že jsem byl teda na tyhle stáži a že mám takový velký plány s tím divadlem a že bych samozřejmě Václava Havla tam rád měl, ať už jako autora, protože jsem věděl, že s Andrejem Krobem dělá věci a tak dále. On říkal, no dobře, a co to bude za festival? Já říkám, no, já tomu říkám Divadlo evropských regionů a bude to první ročník. Kdybyste byl tak hodný a napsal nám takové jako úvodní slovo, který my potom budeme jako rozdávat tak dále. No, skutečně se stalo to, že on napsal neuvěřitelně nádherný text, který jsme nechali přeložit do francouzštiny, angličtiny, italštiny a tak dále. No a díky tomu jsme prostě se jako chytili a Václav Havel přijel už na první ročník Hradeckého festivalu, ještě to byly strašidelné ruiny. No a pak tam jezdil vlastně až do své smrti pořád, jo. Všechny jeho věci režíroval Andrej Krop, kdy oni tam spolu bydleli na Hrádečku, tam byla jedna chalupa, byl Havel a nahoře na kopečku byl Andrej Krop, že jo. No takhle jsme to dávali jako dohromady, že jo. Prostě když jsme potřebovali někoho přitáhnout diváky, no tak jsem vzal auto, zajel jsem do Avignonu na festival divadelní a hledal jsem, kde se ženu Anny Girardot, jo. Kde je tady, prosím, Anny Girardot? Kde je kuřárna? A oni mě přesně navedli tam, kde je. A já jsem tam přišel představení, už bohužel jsem nestihl. Ale mluvil jsem tam s takovým chlápkem, on říkal, prosím vás, protože já jsem na škole na Gimplu dělal francouzštinu. No. Zase prvních 15 angličtinu, druhých 15 Zeman francouzštinu. No a tam skutečně ona seděla u takového potoka, kouřila a on říkal, nechte jí chvíli vydejchat, pak se s ní jako domluvíte. No a skutečně potom jako vstala, tak jako se usmála. A já jsem mi svoji úžasnou francouzštinou vykládal o tom, že v Hradci Králové je velký divadelní festival a že by pro nás bylo ctí, kdyby přijela s nějakou hrou, takovou aktovkou, jenom kdyby hrála ona sama jedna jediná. No a skutečně představte si, že asi za 3 neděle přišel dopis, že přijede, no. Madame Margarit, že? No, tak přijela a bylo to. No a takhle se potom ukázalo, že nejlepší je nepsat nebo tak osobní kontakt, jo. Zásadně s kýmkoliv bylo potřeba, tak prostě osobní kontakt. A to byla tvoje vize přece, aby jsme měli tady ve východních Čechách Hradecký Avignon. Tam vlastně ta šňůra, těch krásnej, 30 dnů. My jsme potom někdy v Avignonu i tu s provázkem hráli, ale takže to vlastně vím a můžu to potvrdit, že to sfanfrněné město v prospěch prožitku katarze, tak to fakt ten Hradec byl. To znamená, to město si řekne, jako jasně, žiju, miluju, odpovídám, neodpovídám, pracuju, užívám a pak si řekne ten týden, věřím divadlu, to je jako zkuste říct tady panu. A hlavně boží celé město. A to město si to rozhodne, věřím. Takže prostírám, otevírám, usmívám se, těším se, vítám. A to právě byla tahle jeho vize. Já bych si normálně řekl, to není moc možné. Ale on tou svou silou, to soustředění na problém řekl, někdy i byl jako protivný, říkal, kategoricky trvám na tom, abyste vlídně vítali. Tak se prostě vlídně vítalo a to už se pak pozná. No to někdy strašně únavný, já jsem potřeboval někam jet a musel jsem po 100 kilometrech zastavit,
a vyspat se trošku a znova pokračovat potom, protože my jsme vlastně dělali furt, pořád, nepřetržitě. Jo. A to je obdivuhodné, to já zase, já to můžu, to málo kdo z vás ví, co je v profesionálním divadle práce divadelního režiséra, pravda, ne, divadelního ředitele. A to právě je, že je úplně normální, nebo ty manželky to říkají. Ne, nemysli, prosím, a jenom tenhle frajer uměl říct, nemůže se, nelze, neboť musí se, neboť chce se, neboť otevírá se, neboť hostí se, neboť vidí se, neboť obdivuje se, neboť jásá se, neboť hostí se. A to je prostě to bytí principálem. Co to je principál? Být první. Ten, kdo říká, otevři se. Tak to bylo Ladík. A ty divadelní soubory byly tak nadšený z toho festivalu, že když se tam nevešli diváci, tak přidali ještě jedno představení a hrálo se to ještě jednou, že jo? Jenom proto, aby se na všechny dostalo, no. Četl jsem někde, že vy jste i autorem toho prvního loga, předtím, než se festivaly přejmenoval, dneska už, jak si funguje, řekněme, jinak, ať už to hodnotíme jakkoliv, tak to bylo, to bylo vaše vize, ne? S těmi hvězdami, které vytváří tu Evropu, teda divadlo evropských regionů, které tím pádem vtahuje do Evropy v roce 95. Ale aby se z toho stal jaksi Avignon, nebo se přiblížilo tomu festivalu, tak vznikla ještě jedna věc, u které její zrodu stál teda i náš spolek, teda Volné sdružení Východočechů, a to je Open Air program. Pokud se nepletu, v roce 2000 první ročník Open Airu jako doplňkového programu tohohle festivalu. Tuším, že Annie Girardot přijela asi až, když už to bylo vlastně jako to, s tím ano, Openem. To bylo 2003, myslím, nebo 2004. To už seš agregár. Kdo to pamatuje, tak ví, že tím divadlem žilo celé město. Ano. Prostě na starém městě, kromě Klicperova divadla, tak všude na starém městě byly stany, pódia pro děti. Pro jednoho herce se hrálo, divadlo jednoho herce. Pro jednoho diváka. No, je pro jednoho diváka, pardon. Jo? A bylo prostě pořád na co se dívat. Samozřejmě tam byli muzikanti a tak dále. Takže se zpívalo a probíhalo to dlouho, dlouho do noci. Bylo to nádherný, nádherný. A bylo to co? Bylo to rozhodnutí věřit v totální sfanfrnění následkem prožitku divadelní katarze, což katarze znamená svoboda, znamená radost, znamená úžas. Tak se prostě tak se 10 dní věnovalo úžasu, věnovalo se obdivu. A to je nádherný, to posiluje. To je prostě. A teď může být, a zase různí chytří lidé říkají, a to je to pravda, hlavně klid a bezpečí, a to je pravda, ale tohle právě hrozně odvážně, tak zase Hradec byla skupina Beatles, jako po Beatles přijdou všechny ty další jiní zpíváci. A teďka někdo prostě stál s tou kytarou a byl muž a říkal, prosím tě, můžu s tebou splodit dítě, bude krásný. A bylo to nádherný v tom rozhodnutí říct ano něčemu, co jinak může být strašně složitý. Prostě nějaký nadržený čtyři kluci říkali ano. A tak i to město najednou říkalo sfanfrněné ano. Až pak přijdou všechny ty divný, což je taky dobrý, ale tomto myslím, je víc můj téma. Sledujete Antré, dejte nám like, odběr a zvoneček, aby vám nic neuteklo. A my se vrátíme k tomu, co řešíme. Protože tady se skutečně podařilo v půlce 90. let vytvořit něco jedinečného. Já se vás zeptám nejdříve, když jsme teda u toho festivalu, na vaše nejsilnější divadelní zážitky z historie evropských regionů, festivalu evropských regionů. Ty jsi to udělal všechno, já jenom něco. Tak říkej. To je prostě těžký, jo. To se musí zažít, jo. To těžko vám to může někoho vyprávět. Kdo to neprožil, tak tomu nebude věřit, jo. Protože... To se děli zázraky, jo? Zázraky se prostě děli. Že divadlo, které mělo vyprodáno, tak hrálo ještě jedno představení navíc bez nároku na honorář. Jenom pro radost, aby ty lidi o to představení nepřišli.
tak to bylo. Jo. Dneska to vypadá jako fantasmagorie, že jsme prostě si něco vymýšleli, ale to se divadlo zpětně vrátilo v tom přístupu k tomu, že jo? Mě teda osobně nejvíc fascinovali, tenkrát jsem ještě nevěděl, kdo to je Fedotov, a viděl jsem, a to zase Vadíková zásluha, viděl jsem Fedotovy režii a viděl jsem, jak nějaký lidi se hrozně soustředí na úplně s obrovskou silou, úplně s medvědí silou, na prožitek pravdy v rámci žvanění. Jo, to bylo tak hrozně nádherný. A tak to byl pro mě, takže Fedotovy rok za rokem, pokaždé jiná inscenace, to pro mě byl velký zážitek. A pak jsem taky zase mě zkamarádil tady ten žánr, tenkrát to se jmenoval, vlastně otázka, jak se to jmenovalo, ale Jelínek s knihou, to znamená, to bylo, jmenovalo se to Jesličky, nebo se to nemenovalo Jesličky, ale prostě oni tak jako, dneska už Jirka Jelínek je trochu zprofanovaná existence na téma zábava u Českého divadla. A předtím to byl jenom takový voskovec s Varichem Mladincí, kniha a Jelínek. Dva kluci, kteří přišli a vyváděli a hrozně uměli žonglovat ze slovy ze situací a uměli být směšní v trapnosti a trapní v tragičnosti a uměli, oni to přesně měli, uměli mít radost z vyslovení a z posunutí významu slova prd. Jo? A to bylo tak krásný, to bylo tak ohromný, takže to byl pro mě dvojí velký zážitek. Taky jsem je hned pak vzal, hned jsem Hradci ukradl Jelínka, angažoval jsem ho na provázku a on tam pak hezky došel ke všem těm svým příštím triumfům, abych teď už často neviděl jeho představení. Tak no, pak se obsadil do Hoří má panenko. No tak jasně, tak on nahrál ještě moc krát, že? On hrál v nějakém, to třeba Soňu Červenou nahrál, my jsme měli návštěvu Staré dámy, tam alternoval Soňu Červenou, to zase byla Hladíková zásluha, s Pavlou Tomicovou, a zase zdali, to je možná, aby Soňa Červená alternovala, a Soňa Červená byla nádherná, to je elegantní žena, zase byl zna, tak. Ale Soňu Červenou trochu srala, Pavel to myslela. To se jí zdálo, že to není ten háma. A do toho, ale to ještě uměla ukecat, ale pak do toho tam ještě vyváděl Jelínek s knihou a to už jí vyslovně nedělalo radost, protože, a já jsem jí říkal, neboť zase, nejde o to hrozně krásně, jak byste to asi ve Vídni hrála, když to hrajete teď v Hradci Králové, hrála opuštěnou starou ženu, která se bojí slova láska, to je krásné, ale do toho ještě hraje, měli to v Hradci dva hrozní třešti prdlové, vytváří iluzi křoví, nebo iluzi bot, nebo iluzi zachvívání se větru, tak v přítomnosti tohoto směšného a malého a hradeckého a toho vašeho velkého, evropského, tragického, směřujícího k zániku, je to vše o veškeré bolesti a veškeré naději současně. Takže člověk na tom představení dvě a půl hodiny se dívá, popřemýšlí o veškeré naději a o veškeré bolesti své existence. To tak očistí, to tak očistí. A to bylo tak. A to je zase Hladík. Jestli... No, já jsem chtěl jenom říct takovou veselou historku. My jsme dělali pro diváky při tom festivalu takový jako tomboli, že jsme jim rozdávali losy a jeden z těch losů byla loď, jako kánoe, dlouhá, dvě vesla a tak dále. A vyhráli to takový starší manželé, který do divadla chodili opravdu poctivě od samého začátku a tak dále. A paní povídá manželovi, vidíš, ty vole, teď budeme ještě jezdit lodí. Když jsem se ptal na největší teda zážitek jako z regionu nebo z festivalu, co pro vás dva je během té společné vaší éry v Klitzkrugově divadle největším zážitkem, který se podařilo uskutečnit, přetavit ve výsledný tvar? Já jsem tam poprvé začal s těmi takzvanými projekty, to znamená vlastně to bylo první, to bylo musím druhý nebo třetí rok v Klitzkrugově divadle, že jsme se rozhodli právě proto, že divadelní představení, když je krásné, tak je to zázrak, ale je to furt ještě jenom zázrak, jsou ještě jiné zázraky. Já jsem toužil, aby to byl gradovaný zázrak, že bylo hezké začít jakoby s představením, které odkazuje na představení, které vznikne za rok, které odkazuje na představení, které vznikne za rok, které pak odkazuje na představení, které vznikne za rok. Takže vlastně 4 roky člověk souvisle musí vědět, o co jde. Což normální manažer vám řekne,
To ty lidi, my jsme začali s Čechov Čechům, to je jako úplně, nebo začali, a byl to jedna z prvních projektů, to je úplná blbost hrát každý rok Čechova, kde to jako to žádný normální český divák nebude chtít třikrát po sobě vědět Čechova. Je mu jednou Čechova, pak hned rychle dej Shakespearea a pak hned rychle dej něco legračního od Fejdua. A to právě, já jsem říkal, ne, pojďme se úplně umanutě v Hradci Králové zabírat tvorbou Čechova, jeho obrovskou úzkostí z banality, z nepravdivost, nepravdy vyslovení slova miluji, z nepravdy vyslovení slova smrt. Ať to hraje Tomicová, ať je to strašně legrační. A normálně ředitel by řekl, nechme si to na později, prosím. Pojďme mluvit o nějakém tom Shakespeareovi. A Ladík řekl, tři roky Čechov, dobře, ať je. A byl. A zase je to naprosto nesprávné, naprosto nikde jinde neviděné. A jeho to byly výplaty, jeho to byly odměny, jeho to bylo hodnocení uměleckých rad různých komisí. Klucpera dělal v poslední době se trochu zacyklovalo a v jakémsi podivném kruhu nemá úplně přesně téma, by byla jedna varianta, anebo v kontextu se svědomím Evropy, se svědomím světa, mluví o tom, co Čechov je jeden z největších básníků, jeden z nejvýdělečnějších intelektuálů svého století, si myslel o smyslu své existence. A my Hradečáci to úplně tomu rozumět nejde, on byl genius, my jsme jenom malí čeští šikulové. Ale co tím myslel? Prostě zcela závažně vzít slovo básník, slovo smysl. A to právě to zase jenom jeho a jeho riziko. Řekl, ano, pojďme mluvit o smyslu evropského vnímání smyslu. Ne, smysl je blbost, o smyslu evropského vnímání. Slova milovat, slova obětovat, slova zemřít. Tak to bylo. Pane řídili, pro vás. Já jsem jenom si vzpomínám, že Anny Girardot, když skončilo její první představení, tak byl takovej aplaus, že ona se rozbrečela. A teďka já jsem šel za ní a ona mě takhle dala hlavu na rameno a brčeli jsme oba. Byla prostě úžasná a přidala okamžitě jedno představení navíc. Gratis, prostě to už bylo jako... Ale to stejně bylo, já jsem pak s Václavem Havelem, my jsme, on ještě než umřel, to je taková, už jsem takový šťastný, že tady tak teď jsem, tak měl si na závěr, poslední, co jsem s Václavem Havelem, my jsme si začali tykat s Václavem. A on právě, to zase úplně, Václav Havel, který v jistou chvíli měl i odpovědnost za svědomí světa, tak on se za etičnost a neetičnost jistých rozhodnutí, tak on se zamiloval do Hradce Králové, což je jako, proč se nezamiloval do Liberce, proč se zamiloval do Pardubic, protože on tam uviděl tohle muže. A ten muž, hrozně ho to bolelo, ale říkal, musí to být, nesmí to být, prosím, ať to je. A manželka jistě říkala, a kdy teda pojde? A on říkal, prosím, ať to je. Prostě smysl, obrovská oběť v prospěch vyslovování slova katarze, co je katarze, tedy obhájení, to je jako, co je to mše, obhájení prožitku diváka a jeho právo na to, aby slova oběť, slova láska, slova smysl byly důležitou součástí mé existence, anebo teda dělám, co mi řeknou, skončím to, moc to neřeším, jdu spát, najím se. A nebo řeším, proč jsem se narodil, proč zemřu a co si budu myslet v tu chvíli. A to bylo zase jeho rozhodnutí. Pak už to šlo samo. Co byste popřáli českému divadlu? Teďka já mám tu otázku závěrečnou ještě furt před sebou, jo? Protože mám ty amatéry ve SVD. Amatérské divadlo. Ano. Co byste přáli českému divadlu do budoucna? Máte nějaké přání, jak by divadlo se mělo dál orientovat? Statečnost. V čem? Pardon. Ve všem. Ve všem. Jak se sestaví soubor, co se hraje. Takže provozně? Ale to je jako rozhodnutí. Vlastně je to rozhodnutí, jestli je divadlo hezká věc, jako je hezká třeba
teďka se výborně dělají ty instantní polívky, takové ty čínské, jak jsou tam ty nudle. Je to dobrý. Tak je to jako, je to dobrý. A nebo se rozhodnu následkem prožitku kulinářství se hrozně trápit, jestli je ta petržel dostatečně zelená a dostatečně křivká. A si říkají, vyser se na tu petržel, prostě sežeň petržel. Ne. Nechť. Ochutnání tohoto sousta je zázrak. Ať vás to nějak spraví. Ať něco milujete. A to je zase, to je jenom obrovská obyť v prospěch něčeho, čemu věřím. Hmm. Tedy v prospěch katarze, tedy v prospěch divadla. Buď divadlo je dělání legračních pohybů, a jako různý hezký lidi tam tak jako hezky rychle mluví, anebo je to obřad směrem ke klidu. Hmm. Tak. Pane řediteli, obecně českému divadlu, co byste popřál? No tak já bych mu popřál, aby skutečně to divadlo dělali divadelníci, jo? Je těžký prostě... Jo, to je pravda, manažeři jsou čím dál důležitější, to je divný. To je těžký, jestliže prostě ředitelkou divadla je paní, který divadlo nezajímá. Ať se jí daří, ať se jí daří! Tak prostě to je těžká věc, jo? To byla další otázka, co byste popřáli Klicperovu divadlu? No Klicperovu divadlu bych popřál, aby se ještě podařilo jednou vrátit ty časy, jak jsme je pamatovali my spolu tady s Vladimírem, jo? Protože to divadlo prostě stojí za to, jo? Samozřejmě je to blbě placený, já nevím co všechno, ale má to v sobě jakýsi... Poselství, dar. Schopnost, prostě, která je nenahraditelná, těch setkávání živých lidí, který spolu rozumějí stejně tomu příběhu, jo? Těžko se jim to nějak implantuje nějak něčím jiným, jo? To nejde prostě. To opravdu nejde. A to právě trošku udělalo, to jsou ti různí významní muzikáloví producenti. Oni řekli, ať je to hezký, ale leskne se to. Je to pravda, ať je to hezký, ale leskne se to, ale ještě hezčí je, a ať to nějak souvisí s duchovním životem člověka. Přesto, vaše konkrétní přání k Klicperovu divadlu? Ať se mu daří. Ať se mu daří, to je hezký. Tak a pánové, finální. Naši hlavní diváci jsou amatérští divadelníci. Amatérské divadlo. Co byste popřáli amatérům? Víc jelínků, víc... Já jim přeju jenom to nejlepší, protože vždycky záleží na tom, když to ty lidi baví. A když je to baví, tak to začíná dělat dobře a čím dál líp, jo. A čím dál víc bude amatérské divadlo, tím líp na tom bude i to profesionální časem. Tak to vidíme, ano. Osobně si právě myslím, že to je trochu problém současného profesionálního divadla anebo obecně společnosti, že se trochu, že všechno je jako řádné, normální, to tak jak to před... Moc pravidelné. To trochu ta, moc pravidelné, jak to ta Evropská unie, a myslím, to dobře, jako naplánovala, vykázala. A prosí o to, aby to nebylo porušováno. Ale současně do toho ještě přijde třeští padlo. To říkala mi dneska Jana Slouková, ona je teďka nově u přijímacích zkoušek na DAMU. Prostě vždycky přijde někdo a má talent, a pak je hezký a má talent, a pak je hezké přijde talent, a pak přijde jako divný úlet zprava, narazí, spadne a řekne láska. A najednou běží po zádech mráz a je to. A zase, ta komise se hádá. Máme to vzít, je to neuvěřitelný. Tomicová, kdo by to řekl, že bude. Ona, když točila svůj první záběr v Brně, ona se hrozně bála kamery, takže ona furt koktala. A jsem říkal, Pavlí, to nic nejde, to je, to můžeme na druhou klapku. Ona se hrozně bála kamery. Ona se tak bála, že neuměla mluvit. Jo. Takže to je jako, ona měla mít za úkol Dunitěho říct skutečně. A ona to nedokázala říct to skutečně. Ona říkala, a jsem kapavník uklid, ale zase, teďka se točil ještě na citlivý materiál, takže vždycky znovu a znovu to stálo 7 korun, ta její chyba, jo, a on si říkal, fakt, jsem blbá, promiň, jo, a ona neuměla říct slovo skutečně. A to bylo ale to, co pak, až to pak dokázala, byla u toho nádherná, zase hrozilo obviněním, nudy v Brně, spáčila, psala,
tuším, že vznikl nejblbější film sezóny, než jste ještě ho viděl. A pak najednou všichni uviděli Pavlu Tomicovou, jak říká slovo, skutečně. A byla u toho hrozně trapná, hrozně směšná a hrozně po něčem toužila. A souviselo to s naší trapností, s naší touhou a s naší schopností skrze kompromitování sebe sama zbavit se nějaké viny. Tak a pak najednou už to jelo samo. Jako. Ale základ je mít důvěru, víru a schopnost mít statečné sny. Důležité je mít sny, umění zejména, mít sny. Když člověk prostě mít sny, tak pak jenom někde vpravo říká skutečně. Tak. Amen. Viděli jste 61. díl Antré. Těšíme se na vás příště. Amatérské divadlo. A buďte šťastní. A mějte sny. Tak, mějte sny. Děkuji, pánové. Taky. Děkuji vám. Bylo to moc hezké.